Dokážu splnit můj úplně nejtěžší Brawl Stars challenge v životě, protože budeme pušovat rank 30. Ale ten rank 30 nebudeme pušovat na brawlery, jako jsou třeba Kit, Cordelius, Lily nebo Draco. Když se tady podíváme na Brawl Stars tier list, tak vidíme, my budeme hrát někoho z Cčkových a bude to Fang, hoši. Takže máme teďka další rank, myslím. A let's go, máme 24, ještě jeden rank a jdeme do shop. Si jdeme rovnou koupit za 200 gemů, kámo, odemkli jsme si to, challenge byla nádherná. Je jedno, jestli na kaktusákovi nebo na opičák. No nic, hotovo. Už je vyřízeno. To bude top 2, Já mám jednoho. Zabiju ještě Šehrezádu tam. Oh, let's go. Tak hoši, bohužel kvůli místa, nedostatku, tak jsem musel tohle dotočit ze záznamu, nevím proč. Já jsem ty hry natáčel, ale kvůli tomu, že mi došlo místo, tak se to prostě neuložilo. Každopádně koukejte na to, jak jsme tady jeli bomby, kámo. Tady jsem se respawnul a tady už to je prostě cílová rovinka, tady už je to zahraný. Děkuji Vykouškovi, který mi opět pomohl. Já tomu nevěřím, každopádně konečně je to tady. Máme to hotovo, já jsem z toho hotovej a kámo, máme tady tu challenge hotovou. Tohle to byla nejdelší challenge.